Tak já vás zdravím všechny YouTubáky i všechny vlastně, co se na to koukáte, nemusí to být jenom YouTubáci, že jo, zdravím vás od nás, Benešová, je to tady cool, doufám, že se to všichni bavíte. No, takže jako tím si jenom takhle pozorit na kudlu, jako že jo, vlastně hlavně a naši prostě kamarádi tady, co se jako perfektně baví, jo, a doufám, jako, že si to všichni užíváte, že jo, v tom našem státě, že jo, mohlo by to být trošičku lepší, ale jako my jsme spokojení, nám tady je dobře. Zdravím i do Františkova, zdravím i Děčíňáky, zdravím vás všechny, máme vás rádi, víte co, jako musí to jít o srdce, že jo, Honziku, řekni taky, že jo, jako tady jde o to, tady jde o to, jako to cíti to tady, rozumíš, a prostě jako být cool a mít se všichni rádi, to vzdáte všichni, že jo, tak to je asi tak všechno a šťastný nový rok všem vám. Do